Jedna, dvě, tři. Dobrý, asi jedeme. Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Tohle video bych chtěl věnovat Windows 11, operačnímu systému, který vyjde teďka začátkem října a většinu z vás potká potom v první polovině roku 2022. Abych jako věděl, jestli to funguje nebo nefunguje, tak vzal jsem doma všechny počítače, které jsem měl, tady vidíte na stole, a snažil jsem se na ně nainstalovat a rozjet na nich Windows 11. Což se mě tady vidíte povětšinou povedlo, respektive je to tady vlastně 7 notebooků. Z těch 7 notebooků se mi to povedlo na 4 rozjet, na 3 se to nepovedlo, za chvilku řeknu proč. A pak jsem to dal i na hlavní stolní počítač, na kterým teďka natáčím, a tam tady taky běží Windows 11, což ale za chvilku taky uvidíte. Takže ta šance nainstalovat Windows 11 byla vysoká a můžu říct, že na všech těch zařízeních funguje stabilně a bez problému. A to je, myslím, to hlavní, možná co vlastně z tohohle videa vyplyne. Viděl jste nějaký reklamní obrázky, takže zkrátka Windows má trošičku takový facelift, má tady posunutou tu nabídku toho startu, má tady trošku jinou nabídku startu a zkrátka je takový celý kulatější. Když to vezmu, jak to celé začalo, 24. června bylo představený Microsoftem Windows 11 a hnedka na to byla vlastně uvolněna i ta zkušební, řekněme, beta verze v tom Insideru programu, kde si to vlastně může každý, kdo se tam přihlásí účtem Microsoftu a aktivuje si tenhle ten program Insider, tak si může zkusit. Takže pokud máte nějaký víceméně průměrný počítač, tak máte velkou šanci, že se vám to tam nainstaluje a můžete si to hnedka vyzkoušet. A chtěl jsem hlavně říct, že na žádném z tom počítači jsem neměl problém s žádnou aplikací, ani s tou instalací. Všude mě všechny data zůstaly, takže o nic nepřijdete. Je to úplně stejně, jako když se dělá nějaká aktualizace Windowsu 10 normální. Jo? Takže nebyl tam žádný velký v tom rozdíl. Co se týče instalace toho Windowsu 11, tak tomu se vrátím na konci tohohle videa. Teď jenom zmíním, že 5. října 2021 má být zahájený oficiální prodej. Prvně se bude prodávat buď licence, normálně plná licence, kterou si můžete koupit, a jakoby nový produkt, a nebo si budete moct koupit nějaký notebooky, s kterými má, řekněme, Microsoft nějakou dohodu, takže nějaký Dell, samozřejmě svoje vlastní Microsoft, Lenovo, Hewlett Packard, kde vlastně už bude předinstalovaný Windows 11. Co se týče upgradeu z Windowsu 10, tak důležité říct, že z Windowsu 10 bude upgrade na Windows 11 zdarma, což je asi to, co všechny zajímá. A mělo by probíhat až vlastně v první polovině roku 2022. Dobrý pak teda připomenout, že Windows 11 má logicky nahradit Windows 10 a Windows 10 má být podporovaný do října 2025. Tudíž pokud máte počítač a nechcete používat Windows 11, tak můžete klidně do roku 25 používat stávající Windows 10. A budou tam přicházet samozřejmě všechny ty další aktualizace. Může se samozřejmě ale stát, že bude nějaká aplikace, která bude potřebovat Windows 11, tak jak se to stávalo už v minulosti, že něco potřebovalo Windows 10 a nutilo vás vlastně třeba z těch 7, 8 přejít na novější verzi. Požadavky pro upgrade aktuálně jsou nějaký daný, ale protože ještě do toho 5. října se můžou změnit, tak nejsou ještě úplně finální. Každopádně pro vás je asi nejzajímavější parametr, že potřebuje poměrně nový procesory. Tím poměrně nový procesory znamená u Intelu 8. řadu a u AMD znamená Zen 2, to znamená nestačí 1000 něco, ale musí být 2000 nebo 3000, respektive vyšší řada těch procesorů. Což vlastně znamená, že pokud máte v počítači starý procesor, tak vám tam ta 11 nepojede. V počítači by se dal třeba ještě upgradeovat ten procesor, pokud máte notebook, tak tam je to samozřejmě horší a v podstatě vás potom, pokud byste chtěli 11, nemine pořízení novějšího počítače. Ty ostatní parametry, které tady v podstatě jsou, tak nejsou nějak drastický, procesor to nepotřebuje nějaký chlej, RAM 4 GB je úplně přiměřená, úložiště 64 GB se taky dá brát úplně za samozřejmý, že musí být firmware rozhraní UEFI a nestačí BIOS, kdo tomu nerozumí, zase bych se nebál říct, že zařízení za posledních 5 let už jako mají tohleto rozhraní, takže úplně v pohodě. Hodně se spekuloval tenhle ten chip, tenhle ten bezpečnostní chip, který by ty zařízení měly mít, ale zase řeknu,
že i moje základní deska, která je z konce roku 2016, to znamená 5 let stará, tak to podporuje. Teď myslím základní deska v počítači, takže mám 5 let starou desku a ten modul tam má, takže je to vlastně úplně bez problémů. A ty notebooky, za chvilku o tom budu mluvit, tak s tím problém taky neměli, všechny tady ten čip tam mají. Grafická karta kompatibilní s DirectX 12, tak to je taky už v pohodě. A tady je třeba trošičku rozdíl, že zařízení třeba, které měly nižší rozlišení, asi to byly nějaký levné tablety, tak už na něch taky třeba nepůjde ten Windows 11, ale on tam nepůjde, protože nebudou mít dostatečný procesor, takže to stejně nemusí nikdo řešit. Když se teďka podíváme zblízka na ty moje počítače, tak ty tři notebooky, na kterých nešel nainstalovat ten Windows 11, tak měli zhodnou chybu, že procesor není podporovaný. To znamená, že i když tady mezi těma zařízeníma je Surface Book 1, což byl zrovna tady tenhle, tak Surface Book 1 má procesor, který není podporovaný ani vlastně samotným Microsoftem. Což je taky jakoby zvláštní, že ani jejich zařízení, který před 4 rokama stalo 50 tisíc, tak nemá podporu Windows 11. Ani tenhle ten herní notebook, který má výkonný procesor, tak protože je ten procesor sedmičková řada a Intelu sedmičková řada a je podporovaná až osmičková řada, tak vlastně je starý a nepůjde. A tenhle ten notebook, který byl kupovaný někdy 2018, tak taky nejde, protože je tam šestková řada procesoru, je tam i3 6006, takže ta taky nejde. Je to taky trošku zvláštní právě hlavně v tom, že tady můžete mít klidně doma tenhle ten procesor, který je 8x rychlejší než třeba tenhle ten Celeron. Tenhle ten Celeron podporovaný je, tenhle ten Ryzen podporovaný není. I když je 8x výkonnější a to je takový úplně paradox. Je třeba v tom herním notebooku mám tenhle ten procesor, a zase je třeba několikanásobně výkonnější než tady tyhle ty procesory, ale prostě nejde. Takže pokud máte notebook a máte tam Celeron nějaký takovýhle, tak vám tam bude instalovat Windows 11 a pokud máte, řekněme, takovýhle nějaký herní dílo nebo máte stolní počítač s takovýmhle nabušeným procesorem, který samozřejmě je už jako starý z roku třeba 2017, tak vám tam nepůjde. Tak je takový jako paradox, že AMD Microsoft s tím nic nenadělá a chce nějakým způsobem udělat nějakou pevnou hranici, aby tam šly jakoby novější procesory, i když tyhle ty jsou třeba 8-jádrový, tak zkrátka nejdou. To jestli váš počítač kompatibilní s Windows 11, byste měli zjistit pomocí aplikace, kterou na tyhle ty stránce věnovanou Windows 11 má Microsoft, akorát, že ta aplikace aktuálně tady ještě není, ale měla by tam být od toho 5. října, takže 5. října si stáhnete aplikaci, spustíte ji a zjistíte, v čem třeba váš ten počítač nevyhovuje. Může se právě stát, že to bude tím procesorem a to si myslím, že bude nejčastější problém. A do notebooku zkrátka nedáte rychlejší procesor, můžete prodat celý notebook a koupit si nějaký novější, nemusí být nový, ale měl by být třeba starý 2 roky a pak vám ten Windows tam půjde. Pokud už teďka si chcete vyzkoušet, jestli je připravený ten váš počítač, notebook pro Windows 11, tak si můžete stáhnout tady z této stránky. Tady je takováhle aplikace, kterou tady neudělal Microsoft, ale udělali to nějaký jiný lidi. A tady v tomto odkaze si můžete stáhnout program, který když si pak pustíte, tak se vám zobrazí takovýhle okno, kde se kontrolují nějaký parametry a pokud budete mít všechno zeleně, tak jste v pohodě a bude vám to fungovat. A pokud budete mít něco červeně, tak něco z toho se dá nějakým způsobem vyřešit a něco z toho se zkrátka vyřešit nedá. Teďka vidíte, že to je můj stolní počítač, kde vlastně všechno mám zelený, ale podle hlavního panelu už vidíte, že tady Windows 11 je nainstalovaný, jinak bych ho tam nainstalovat zkrátka nemohl. Když jsem chtěl nainstalovat Windows 11 na tenhle ten můj stolní počítač a podotýkám znovu, že tady mám 5 let starou základní desku, tak jsem se trošku obával, že to nepůjde, tak mě to tady hlásilo červeně několik chyb, včetně tady, že tam nemám ten TPM čip, ten bezpečnostní. Najdete na internetu návody, že si to máte najít v BIOSu a zapnout a ano, i ta moje deska Gigabyte se dá normálně v BIOSu dohledat, tahle ta položka TPM a šlo to zapnout, tím pádem mě potom po restartu zezelenovalo tohleto tlačítko a bylo to v pohodě. A nicméně pořád tady byly ještě tyhle ty tři červený, koukal jsem, že ještě v BIOSu se dá dohledat tenhle ten Secure Boot položka,
Ale já, když jsem to tam zapnul, tak to nemělo vlastně na nic vliv. Pořád jsem to měl červeně. Tak jsem se věnoval těm dalším chybám, že tady typ diskového oddílu nemám detekovaný jakoby ten styl oddílu, jako to formátování GPT, ale mám tam asi NTFS, jsem tam měl. A teď vám ukážu, když jsem se tady podíval do zprávy disku, tak vlastně tady mám systémový disk a když jsem tady dal vlastnosti systémového disku, podíval jsem se semka na ty svazky, tak tady jsem měl styl oddílu a měl jsem tam asi tabulku oddílu, by tam bylo MBR, teďka už nevím, co tam vlastně bylo. Nicméně tam nebylo to GPT. A pak jsem si na internetu našel, že se to dá normálně příkazem převést, takže jsem si normálně bez ztráty dat, nemusel jsem nic zálohovat, všechno zůstalo tak, jak tam bylo, samozřejmě doporučuji si to zálohovat, ale nezálohoval jsem nic a za pár minut se mi to převedlo na ten nový formát. A po restartu mě tohle to všechno zazelenalo, bylo to vlastně vyřešené a mohl jsem si nainstalovat Windows 11. Takže takhle jsem třeba řešil, řekněme, problém u mě, ale chápu, že jestli máte jiný procesor slabší, než podporuje ten Windows 11, tak to aktuálně nenainstalujete. Takže co nám přinesl Windows 11? Tak máme tady novou tapetu, to je krásný, a ta tapeta je taková oblá. A to má symbolizovat to, že i ten Windows 11 je teďka takový víc oblejší než ten hranatý 10. Takže tady vidíte okno a to okno, ten průzkumník má zaoblený rohy. Mimochodem ten průzkumník má i přepracovaný tady nahoře to menu, takže je takový, řekněme, menší, víc kompaktní. Když se ale podíváte, tak si řeknete kulatý rohy, že měl třeba Windows XP, že třeba Windows 7 měl kulatý rohy a vlastně máte pravdu, protože se to tak nějak zkrátka pořád vyvíjí tam a zpátky. Vás ale upoutá určitě první, že tady je ten hlavní panel, ty ikony, že jsou na středu. Teď si řeknete, že to kopíruje třeba nějaký systém jiný, ať už je to nějaký Linux nebo nějaký operační systém z MacBooku. Na druhou stranu, pokud vám to tady vadí uprostřed, a přiznám, že je to fakt jenom o zvyku, protože mi to prvně taky vadilo, že to je uprostřed a měl jsem snahu si to dávat doleva a ono to jde přehodit, stačí udělat Windows I. Windows I je zkrátka pro nastavení. Mimochodem, tohleto je právě taky nový přepracovaný menu nastavení a přiznám, že je mnohem lepší než to původní. Tady dáte přizpůsobit, tady dáte hlavní panel, tady si proklikáte chování hlavního panelu a dáte, že to chcete mít vlevo. A máte to tady vlevo, jak to bývalo dřív. Ale já si to vážně dám zpátky na střed, protože to je jenom o zvyku a ve výsledku se mi to na tom středu líbí víc. Tady nový zvuky, nové ikony, jo, když se tady podíváte. Když se podíváte, tak samozřejmě to přepracovaný menu, je to trošičku o zvyku si na to zvyknout. A má to třeba i nový písmo a je to takový víc oblý a takový roztažený víc do šířky. Nicméně třeba, když máte potom zamčený to okno, ten Windows, tak se mi to líbí třeba trošičku víc, než to bývalo předtím. Ale to jsou fakt jenom takový drobný změny a není to nic revolučního. Co se každopádně změnilo trošku víc, tak tady vlevo je okno, je tady i zástupce a jsou tady widgety. Jakoby znáte je z tabletu, znáte je z mobilu a teďka je tady taková snaha to prosadit tady i do Windowsu, spíš do těch dotykových asi nějakých zařízení přenosných, kde vlastně si potom můžete swipenutím zleva, jo, hejbnete, tak se vám tady ukážou tyhle ty widgety. Který si můžete přizpůsobit, to znamená, že si opravdu můžete přetahovat, podobně jako byste byli zvyklí na mobilu, můžete si je zvětšovat, zmenšovat. A jako určitě to má potenciál, akorát aktuálně tam nemáte na výběr nějaký velký množství widgetů, takže aktuálně tam nevidím využití. Jo? Že tady je počasí pěkný, ale to počasí bývalo i na ty liště, jo? A bylo mi tam jakoby příjemnější výsledku. A další věc, kterou tady můžete vidět, tak je tady nový panel oznámení. Když na to tady kliknete, tak vidíte, že je tady sdružený panel pro repráky, Wi-Fi a no vůbec teďka tady Wi-Fi není, ale kdyby tady byla ta ikona Wi-Fi na notebooku, tak tady to sdružený a i třeba Bluetooth, tak je to přepracovaný hezky a tohle mě přijde víc nápaditý, než tomu bývalo doposud. Pak je tady lišta s notifikacemi. Když se podíváte, tak je to podobné, jako to bývalo předtím. Akorát teďka tady ten kalendář je jednodušší a už tady nejdou třeba přidávat akce nový do toho kalendáře. Tady možná se to vrátí ta funkce, takže je tady takový na kalendář, kde se vám sice akce zobrazí, ale už tady nepřidáte si novou událost do toho kalendáře, jak tomu bylo doposud.
Další novinka, co tady je, tak je tady taková ikona s webovou kamerou nebo s takovým obláčkem. Když na to kliknete, tak se vám jakoby zdánlivě pustí Teams, ale on se nepustil Teams, on se pustil takové, řekněme, Teams Lite a slouží ke komunikaci s lidma, kterého máte právě v Teamsech. Takže Microsoft využil tu situaci, která tady byla díky covidu a rozšířil se díky covidu, a je to pravda, že se rozšířil ty Teamsy, tak vlastně integrovali do toho Windowsu přímo takhle už i na tu lištu DAS, to samozřejmě tady odstranit, takže nemusíte to tam mít vidět, ale ten nápad a ve výsledku nahrazení Skypeu těma Teamsama, tak ty jedenáctky jdou o krok dál, takže vy si tady můžete snadno komunikovat, pokud jste zvyklí právě na aplikaci Teams, tak můžete tady krásně používat tuhletu ikonu. Pokud chcete kontaktovat někoho, kdo Teams nemá, tak můžete klidně napsat zprávu a dáte tam třeba mailovou adresu nebo jeho telefon a jemu přijde upozornění na telefon nebo do mailu, že se má propojit s váma. Takže podle mě pěkně využitá situace a skoro jsem přemýšlel, jestli to neurychlo vydání těch jedenáctek, aby vlastně jo, prosadili se oproti konkurenci těma Teamsama. Tak pokud jste někdy používali Microsoft Store, respektive Windows Store pro nakupování aplikací nebo pro stahování aplikací, tak jste si ho asi neoblíbili. Nicméně teď je celý přepracovaný, vypadá mnohem líp. Mě třeba osobně připomíná Store, třeba který je na Xboxu, což asi bude mít určitě podobné věci. Můžete si tady překlikávat podobně právě jako na tom Xboxu. Třeba koupit nějaké hry, tak si tady klidně můžete potom kliknout na nějakou hru. Vrazit podrobnosti, zase tam budete mít nějaké hodnocení, obrázky, videa a je tady vidět i, jak je to propojený s Game Passem. Takže Game Pass je služba, kterou Microsoft, vy si předplácíte, nebo platíte si měsíčně nějaký poplatek a pak můžete hrát hry z knihovny. Ta služba vůbec není špatná, já ji mám předplacenou už několik let a Microsoft jenom dobře využil Windows 11, aby se to tam integrovalo vlastně ještě víc. Takže Microsoft Store takhle nevypadá špatně. A další věc, která má být zajímavá, že Windows 11 má podporovat aplikace z Androidu. Nemají to být asi všechny úplně aplikace, protože to je Microsoft, tak se těžko domluví s Googlem, že by se tady nějak spouštěl Google Play, ale má mít smlouvu s Amazonem, s Amazon Storem a Amazon Store má asi 500 000 aplikací pro Android a ty by měly jít spouštět potom ve Windows normálně, že se vám otevře okno, že budete mít zástupce na ty programy na ploše. Mělo by to fungovat i tak, že pokud budete mít soubor s koncovkou APK, teda normálně jako by stažený program pro Android, že by se vám měl dát spustit přímo ve Windows. Vypadá to zajímavě, zatím to teda nefunguje, ani to nefunguje v žádné beta verzi a nebude to fungovat ani při spuštění, nebo při tom oficiálním spuštění Windowsu 11 toho 5. října. Má to přijít až nějak později, koncem roku. Může se stát, že to přijde třeba až začátkem roku. Nicméně je to taková zajímavá možnost, že pokud máte nějakou oblíbenou aplikaci pro Android, takže vám potom bude spouštět se přímo i přímo z plochy ve Windows. A mně to přijde jako zajímavá věc. Protože fakt jsou třeba i možná nějaké hry, které byste si rádi třeba zahráli, ale teď budou spustit třeba i přímo ve Windows. Tak ještě uvidíme, jak to bude vypadat. Jestli teda stojí za zmínku, i když není úplně důležitá, nabídka smajlíku, Windows tečka, znáte Windows tečka, tak tady byly smajlíci nějakým takovýmhle způsobem. Tady se ta nabídka rozšířila, je tady v záložkách, takže jsou tady i animované GIFy, jsou tady i symboly a jsou tady třeba i takovýhle emotikony. Tato nabídka už byla v jedné insider verzi Windowsu 10. Já jsem čekal, kdy se uvolní do nějaké oficiální verze a ona se uvolnila až teďka do Windowsu 11. Nicméně jsem rád, že tady je a vy si určitě využijete taky. Skvělá funkce, která ve Windowsu 11 je diktování hlasem. Diktování hlasem už bylo v desítkách, akorát nepodporovalo češtinu. A teďka tím, že podporuje češtinu, tak je to nástroj opravdu velice dobře použitelný. Opravdu budete diktovat třeba mail do Gmailu, do Outlooku, nebo něco do Wordu, do poznámkového bloku, nějaký formulář na internetu a ono se to bude zkrátka psát za vás. Tak to tady vyzkoušíme. Takže prázdný dokument ve Wordu, zmáčknu Windows H a budu diktovat. To je zkušební text, který diktují do Wordu. Zajímavý na tom programu je, že umí interpunkci. To jako vážně umí interpunkci?
Ano, umí interpunkci, takže tam dá dotazník, anebo tam umí udělat tečku. A já jsem řekl dotazník, tak napsal dotazník. Ale když se na to díváte, tak je to prostě opravdu to, co jste celou dobu třeba chtěli od počítače, abyste nemuseli psát nějaký texty ručně. On vám to teďka konečně píše všechno sám. Takže za mě funkce, která je opravdu skvělá a tuhle fakt budu používat. Na závěr bych teda akorát ještě řekl, že údajně má zmizet z Windows 11 3D malování, Skype, Internet Explorer starý a OneNote. Já to teďka nezjistím, protože tohleto samozřejmě není finální verze a je to verze, kterou jsem upgradeoval z desítek. To znamená, že se mě to zeptalo, jestli chci zachovat všechny programy a já jsem dal zachovat, takže 3D malování už tam sice není, ale Skype a OneNote tam mám. Takže až vyjde finální verze Windows 11, tak to pak třeba vyzkouším a můžeme se podívat, jestli se něco změnilo. V této části videa si řekneme, jak se k tomu Windowsu 11 můžete aktuálně před jeho vydáním dostat, kde ho můžete vlastně stáhnout a jak si ho máte nainstalovat. Takže tady jsou 4 možnosti a my si je teďka postupně projdeme. Asi ta nejjednodušší možnost je být přihlášený účtem Microsoftu v počítači a mít aktivovaný Insider program. A potom jít na druhou tu stránku, kde teda musíte být tady nahoře přihlášený. A když se podíváte tady dolů, tak je možnost si vybrat, jakou verzi chcete stáhnout. Já tady dám tuhletu, řekněme tu poslední, ona právě není poslední, ale na tu poslední se vám to potom stejně aktualizuje potom po instalaci. Takže dáme potvrdit a tady si ještě vybereme, že chceme češtinu, dáme znovu potvrdit a dáme stáhnout ISO soubor. Nevybíral jsem si, že chci mít verzi Home nebo Professional, protože to je instalačka pro obě tyhle ty verze. Takže tady se stáhne 5 GB soubor a ten pak normálně pustíte ve Windows 10 a nainstalujete. Druhá možnost, jak se dostat k ISO souboru, je tady tato stránka. Není to jediná stránka na internetu, která řekněme hlídá verze, které vyšly. Asi nevím, jestli je to úplně legální tady tato stránka, protože si myslím, že byste to měli stahovat spíš na té stránce Microsoftu. Nicméně tady, když se podíváte, tak je tady Insider Preview a je tady opravdu ta úplně poslední verze. Jde vám o tuhletu verzi pro X64, ne pro ty ARMové procesory. Tady kliknete, tady si vyberete češtinu a dáte si stáhnout. Tady si ještě vyberu, že chci mít třeba jenom Home, pokud mám na svém počítači Home. Dám další a dám tady stáhnout. On se nestáhne 5 GB soubor, stává se teďka opravdu 4 MB soubor. A když ten 4 MB soubor si spustíte potom v nějaký složce, tak se vám tam stáhne vzdáleně, se vám stáhne potom ta instalačka. Takže teď se stáhne jenom jakoby nějaký zástupce a pak si dáte do nějaký složky, tam ho spustíte a stáhne se vám potom ta celá instalačka, ten ISO soubor. Takže to je druhá možnost. Pro řadu lidí je ale nejjednodušší mít ve Windowsu 10 tady v nastavení zapnutý program Insider, být tady nějaké nastavení, jaký verze Windowsu 11 vám mají vlastně chodit a když podíváte vyhledat aktualizaci, tak vám třeba brzo nabídne možnost aktualizace na Windows 11. Není to teda ta finální verze, je to nějaká zkušební verze, ale když se tady podíváte, tak za chvilku se vám stáhne a po restartu budete mít Windows 11. Ta možnost se dostat k ISO souboru, že si ho zkrátka stáhnete někde na internetu, ať už z nějakého FTP nebo z nějakého úložiště, nebo že vám to zkrátka někdo nasdílí a pošle. Tady můžete mít riziko v tom, že v tom nemusí být vyloženě třeba jenom ten Windows, může tam být taky nějaký malware, a nebo že si zkrátka nestáhnete verzi, která je v češtině. A tady třeba vidíte, že jsou třeba jako napsané, že by to mělo být česky nebo slovensky. A pak ještě další věc, tyhle ty 5 GB verze, tak ty budou mít v sobě, jak jsou tady uvedené verze i Home, Professional, ale pak některé třeba tady vidíte ty, nebo tady nevidíte, ale některé ty menší verze, ty 3 GB, tak budou třeba mít jenom v sobě Home. No, ale asi lepší možnost a i legální je stáhnout si to zkrátka někde, spíš v tom Microsoftu. Teď si ukážeme, máte stažený to ISO soubor, takže nezbývá, než na něho poklikat, když na něho poklikáte,
tak Windows 10 automaticky ho připojí jako virtuální jednotku, tam spustíte setup exe a budete čekat. Já to teďka tady zrychlím, takže spustí se takhle instalace, odklikáte to a budete chvilku čekat. On se podívá na nějaký aktualizace, podívá se, jestli ten váš počítač je kompatibilní a jestli teda může ta instalace proběhnout. A pokud je váš počítač v pořádku, tak vám tady nabídne tuto tu položku, jestli chcete instalovat včetně zachování těch souborů aplikací, případně si chcete vlastně čistou instalaci Windows 11. Já jsem to nechal vždycky, že jsem tam nechal všechno a vždycky to všechno dobře dopadlo. A pak už to necháte běžet a budete čekat, jak to celý po několika restartech dopadne. Dopadne to, věřím, dobře. Takže instalace Windows jednoduchá, trvala zhruba 20 minut, takže srovnatelná s rychlostí instalace normálních Windowsů 10. Pokud nevíte, jaká je nejnovější verze ISO souboru pro Windows 11, tak je to celkem jedno, stáhněte si jakoukoliv, tu si nainstalujte, dáte normálně aktualizaci, třeba jako právě teď mi tady Windows 11 v mém počítači nabízí teďka nějaký nejnovější update, který vyšel včera, tak dáte normálně nainstalovat a budete mít samozřejmě aktuální verzi. Takže jsme na konci mého nečekaně dlouhého videa o Windowsu 11. V té jedné části si můžete podívat, jak teda Windows 11 nainstalovat, dokud ještě nevyjde finální verze, abyste si ji mohli aktualizovat normálně z vašeho Windowsu 10. A co se týče dalších mých postřehů, tak jsou tady ještě další videa, co se týče věcí, které se mě ve Windowsu líbí, pak další se zmiňují o věcech, které se mě na Windowsu právě 11 nelíbí, a pak je tady ještě video 30 klávesových zkratek pro Windows 11. Takže se na to podívejte a já se s váma loučím, mějte se hezky a zase někdy. Nashledanou.